Téměř 100 let vyrábíme spolehlivá auta. To už je solidní tradice. Nyní nastupuje nová generace. Nová Škoda Felicia. Nová designem i technologií. Aerodynamická karoserie, zpevněná konstrukce dveří, hliníkový motor, ABS. To jsou záruky úsporného a bezpečného provozu. Preciznost a poctivost do posledního detailu. Sledujete náš nejnáročnější test. Tisíc 80 kilogramů nesou jen dveře. Moderní interiér nabízí prostor, komfort a bezpečí, včetně nafukovacích vaků. A perfektně sedí. Nová Škoda Felicia. Informujte se u obchodníků s vozy Škoda.